široko daleko, a s pekelnými ohni přijeli i na hluboko. My jsme na začátku toho krampusového období, které trvá až do ledna, ostatně není do všech králů. Dá se říct, že tady už krampusové teprve lačí tu svou letošní formu, ale asi mi dáte za pravdu, že skutečně ve formě jsou. Masky, to, co tady předvádí, to je žádalské odměny.